já teďka zrovna zažívám stav, pro který má angličtina slovo overwhelmed, což je přemožený, ale já přiznám se, to, ten překlad není, není ono. Já jsem trochu v šoku, protože od prvního slova dneska je to všechno o tom, o čem budu mluvit. Jo? A všechno se to vrací pořád k jedné věci. On je náš otec. On je náš otec. On je náš otec. A čím víc ho budeme znát, čím víc nám dojde, ono respektive mohli bychom vyučovat o smlouvě. Skrzej krev Ježíše s náma, otec uzavřel smlouvu, ta smlouva je věčná, nesmazatelná a tak dále a tak dále. Ale to jsou termíny, kterých 90% lidí ani nepochopí. Jo, na to mám právníka, na to mám ženu, která je právník, ta si přečte ty smlouvy. Pracovní smlouvy, na to mám dášu, ta tomu rozumí, ta si přečte pracovní smlouvy. Takže mluvit o smlouvě je někdy těžké. Ale tohle to je o tom, on je můj táta. Víte, já tuhle tu poslední píseň považuji za nejlepší uctívací, tu opravdu uctívací píseň, kterou zpíváme. Protože to je moje srdce volá, já už dál neumím. Jo, já toho dělám spoustu a studuju a snažím se, ale tam je, tam je limit. Ale za tím limitem si ty, pane za tím limitem City a já tam vstoupím, pokud já budu toužit potom tam vstoupit, moje žádost, tívost bude nasměrovaná správným směrem a pokud v pokoře přijmu to, kam mě vedeš. Ne, že budu se pořád dívat jiným směrem. Tam musí mít, tam musí mít. Dveře jsou otevřeny tamhle. Já když jsem tady byl naposledy, haleluja, bylo to 14.4. před dvěma měsíci, já Já mám naivní představu, jestli pamatujete, o čem jsem mluvil. <laughs> Ale já to zhrnu jedním veršem, kterým hned začnu. Já jsem mluvil o našem občanství Božího království, což je jiný Aha, Zůstal na mě kus ustřihnutý ty plasti a mlouvám se všemu. Já jsem mluvil o občanství Božího království, což je jiný terminus techniku z toho, o čem se tady bavíme. To, že jsem Boží dítě, znamená, že, že patřím do Božího království, že jsem občanem Božího království. A ono se to dá, respektive podstata toho úžasného, tom, že jsem já součástí Božího království, se dá schrnout, když si přečteme Koloským první kapitola, verše 13 a 14. A Moje dnešní kázání je spíš studijní plán. Respektive já jsem to a připravoval jako kázání a zdálo se mi to jako ucelená zpráva pro nedělní dopoledne. Když jsem to dneska četl, tak jsem zjistil, že by se tady dalo strávit 30 nedělních dopolední se stejnými zápisky, se stejným slovem. No? Takže já bych hlásil tam několikrát to sela budu opakovat, ale po povzbudit, abyste si tohle vzali domů. Pokud to nestíháte zapsat, a, a Zlatka už se směje, protože ví, že papír dostane, protože máme takovou dlouhodobou dohodu, já kdykoliv kážu, tak své zápisky po skončení dávám Zlatce. A kdyby byl někdo další, kdo by měl zájem, přijďte, já vám je pošlu, já mám v mailu, můžu vám je všem poslat. A tam si potom můžete odškrtávat, co všechno se bude, protože je to relativně hodně a přitom je to jenom pár veršů. Ale ty verše v Koloským říkají, on nás vysvobodil z nadvlády temnoty a přenesl do království svého milovaného syna. V něm se nám dostalo vykoupení, totiž odpuštění hříchu. Totiž byli jsme ospravedlněni, totiž přijeli jsme jeho spravedlnost. Ale ta první, ten první verš, verš 13, říká, vysvobodil nás z temnoty. A pokud si posloucháte, to, co káže pastor, že si neplatuje, co jsem kázal, já nevadí, ale to, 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 co káže pastor, ten prorok, Bohem poslaný, kdy každé slovo má svou váhu, tak on říká, ty tlaky jsou tady a budou. A jediné vítězství v jakémkoliv tlaku je, ale já jsem Boží dítě. Jo, ono to vypadá hloupě, vypadá to jednoduše, ale je to přesně tak. Ale já jsem občan Božího království. Ale já jsem Boží dítě. Ale já se nemusím nechat tou temnotou, tím světem a čímkoliv ovlivňovat. Já mám všechno, co potřebuji. Já jsem jinde. Jo, zase jiné kázání: zůstávejte s ním nahoře, nesestupujte dolů. Jo, někdy je to těžké nesestoupit dolů. Jo, ale říká, nesestupujte. A pokud si opravdu uvědomíme, co tyhle verše znamenají, a začneme je naplňovat, vědomě si uvědomovat, teďka mám možnost být občanem České republiky a jít volit, samozřejmě udělám, a být občanem Božského království a modlit se za to, ať ty volby mají nějaký smysl. A obě dvě, obě dvě části jsou faktické, ale ta boží je věčná. A jak říkal Radek, zase vám, abychom sklidili a netušíme, kdy sklidíme, kde sklidíme. Po mnohých časech se vám to vrátí. Ale my to neděláme proto, aby jsme sklidili. My to děláme proto, že víme, kdo je ten, kdo se stará o naše zítra. A v každé jednotlivé věci, v každé jednotlivé situaci nám dává možnost žít svůj život jako občané Božího království v plnosti radosti a pokoje Božích dětí, No, Radek použil, je krásné, když děti dělají, dělají svoje, dárky, svoje dárky pro rodiče, protože to je rostomilé. Ale je to, ono je to upřímné. No, já jsem mám uprostřed tohoto slova pasáž, nebo když jako se na to vzpomenu, tak tam budu mít pasáž, kdy ti samé děti mají velkou tendenci. Já sám. Já sám. Já sám. Já sám jo, a pak se zamotá do těch kalhot. Já sám. Jo? A Bůh, Bůh se směje a říká, ne. Jo? Protože něco očekává, že dáme. Ale něco očekává, respektive v každém momentě očekává, že budeme hledět na něj, jestli náhodou tam není nějaká dobrá rada, kterou nás posune tím správným směrem lépe. Jo? A o tom je to otcovství dnešního dne. O tom je to jeho otcovství vůči nám. O tom je to být občany Božího království, být dětmi svého Boha protože my můžeme žít ten život správně. A já se chci podívat na jednu část, a v celé se to trošku odvíjí od toho, já můžu, tak proč ne? Já, protože my přemýšliví, teda já se k těmto, této skupině lidí hlásím, máme velmi blízko k pochybnostem co když jsem to neudělal dobře, co když se to nebylo správně, co když jsem toho se spíš zarmoutil, než potěšil a tak dále, a tak dále. A dokážeme se v tom utápět hromadně. A já bych pevně doufám, projdeme si něčím, co, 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 chci udělat. Mám relativně dlouhý úvod a potom krátký verš, nebo krátkou pasáž veršů ve vlastním textu a Římanům 12, 2, nakonec, jako vždy, prostě standardní kázání, které ode mě slyšíte. Ale já bych opravdu chtěla byla tady taková snaha, co kdyby všichni mládežníci odevzdali své telefony svým rodičům. Aby aspoň jednou slyšeli to, co se tady říká. No, vybere, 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 no, no, výpam, rodiče. A samozřejmě nejde o to, že vám je sebereme a budeme si je projíždět. To by ty rodiče taky neslyšeli to, co budeme říkat. My jenom zabavíme, protože chceme, aby Bůh dostal takzvanou undivided attention. Když manželka přijde za manželem s otazníkem, co myslíš, tak bude sdělit, co si myslí ona a co se bude dělat ale očekává naprostou undivided detention. To znamená, ty se zdíval na ten golf, že jo? jo? My to máme uděláno tak, že on sedí tady, tady je obrazovka, sedím tady a dokud ta televize hraje, tak není šance na undivided detention. To, je, to, už jsme zjistili, takže to musíme vypínat, no. Teď je fotbal, ano, golf je skoro furt, takže tam, tam závisí, kam se koukáš, jak se koukáš. Teďka je to fotbal přesně tak. Ale Jde o to, že Bůh chce, ať máme ten, veď mě dál, moment. Ale to je moment, který nastane jenom tehdy, když on dostane tu, a teďka to se, anglické slovo říká undivided attention, naprostou soustředěnou pozornost. Ničím nerušenou pozornost. Prostě všechno, co jsem, teďka hledí na, na, na něho a přijímá od něho. A já vím, že já jsem jenom pan inženýr v obleku, ale mluví skrze mě duch svatý. Já bych tady nestál, kdybych neměl jistotu, že skrze mě nemluví Duch Svatý. A on dneska chce něco vám říct. A, a, a každý, kdo tady je, to má slyšet z první ruky. To, že si to za půl roku někdo pustí, a taky mu to požehná, sláva Bohu. Ale dnes Bůh posílá to slovo tady. A já právě jsem overwhelmed, ta první půlka, protože to slovo se prostě skládá z každé části. Ať to, byl, ať to byla Dita na začátku. V úvodních modlitbách. Ať to byla sestra Margaret, a když byste vybrali pár veršů z té 14. kapitoly, tak zjistíte, že to je to, co já tady budu drobně referencovat. Jako Mimochodem, nezapomínejte, že on říkal cokoliv požádáte. Jo, proto, protože on prostě chce, aby ho děti věděli, kdo jsou. No, znali tu svou smlouvu. Věděli, kdo jsou, co dělají, co žádají. A kdykoliv se nám to nepodaří, tak to není proto, že on by tam nestál. Že on by nebyl připraven, že jeho zaslíbení by bylo dneska trochu slabší než včera, ale protože my jsme jinde. My, a budeme si to říkat chvilku, to nechci předbíhat, protože potom budu skákat tam a zpátky a neodnesete si nic. A takže já bych se chtěl dneska podívat na něco, co jsem nazval at, prvotně atributy nebo charakteristiky náležitosti občanství. Jo? Protože když jste občanem Ameriky, tak máte bezvýzový celý svět. Ale zase nikam jinam je, není moc bezpečné, abyste jezdili. Teďka se přidal Rusko, když to byla Korea. Když jste občan České republiky, tak vás někam pustí bez víza, někam to vízum potřebujete. No, to jsou ty viditelné atributy toho občanství. A jedním z atributů, který jsme dostali, je, a tu, tu pasáž znáte, já už jsem mi tady kázal několikrát a vždycky se k ní vrazím, protože to je moje povzbuzení, kdykoliv, kdykoliv mám pocit, že nemám. A je to druhý list Petru v první kapitola, budeme číst verše 1 až 4. A jak jsem říkal, ono to je dneska studijní návod, respektive studijní plán, protože já opravdu chci projít tyhle těch, ty, ty čtyři verše a rozkouskujeme si, co nám tam pan říká. Prostě takhle tak do hloubky se pojďme dívat na jeho slovo. Když chceš trávit čas s Bohem v té jeho svatyni, to je jeden způsob, jak se mu přiblížíš. Takže pojďme si to přečíst. Čtu z 21. Šimon Petr, služebník a apoštol Ježíše Krista, těm, kteří dosáhli stejně vzácné zvíry jako my, díky spravedlnosti našeho Boha a spasitele Ježíše Krista. Milost vám a hojný pokoj skrze poznání Boha a Ježíše našeho pána. Všechno, co potřebujeme k životu a zbožnosti, nám darovala jeho božská moc, když jsme poznali toho, který nás povolal ve své slávě a ušlechtilosti. Takto nám byla darována vzácná a veliká zaslíbení, abyste skrze ně získali účast na boží povaze a unikli zkáze, do níž se svět ve své žádostivosti řítí. No, a to je povzbuzení, to je apoštol Petr, ten akční apoštol, ten, který chodil s Ježíšem, ten, který přijal své vysvobození z chyb, které dělal a který nakonec pro Krista i umřel. Jo? A on tady říká, píše do církve. Jo? On píše těm, kteří jsou adresně součástí toho, čeho, čemu říkáme církev, jsou sou adresní součástí té víry. A říká, začíná, těm píšu vám, abyste na to nezapomínali, máte stejnou víru jako já. Máte stejnou víru. My máme Kristovu víru. Každý z nás. Jo, ne. Ty taky máš přístup ke Kristově víře. Písmo někdy ve svých pasážích říká, mějte jeho víru. Mějte boží způsob víry. A to znamená, nejsou pasáže, které jsou pro někoho, pasáže pro někoho jiného. My máme stejnou vzácnou víru. A je to ne proto, že jací jsem já, že jsem dobrý a proto jsem mi dostal, ale jaký? protože Bůh je spravedlivý a každému, kdo hledá, odpoví. A dává nám to, co chceme. Verš 2. Milost a pokoj skrze poznání Boha a Ježíše Krista. Zdrojem přijetí pokoje a milosti, což jsou dary, je poznání toho, kdo nám to dává, a poznání našeho vztahu s ním. To jsme zase zpátky u toho občanství, to jsme zase u té smlouvy. Čím víc budeme vědět, kdo jsme v Kristu, kdo je Kristus, kdo je Kristus pro nás, co pro nás udělal a co to pro nás znamená, tím víc budeme přijímat milost v jakékoliv situaci a pokoj v jakékoliv situaci. No a te, já vždycky, když čtu takovýhle pasáže z písma, tak si říkám, jak to předat, že tohle, toto je to slavné ano a amen. Protože písmo, když popíše nějaký princip, nějaký takhle, tak to má fungovat, tak a dělám, co dělám, tak to nezměním. Tady já jsem o to možná říkal, mě doslova k tomu, ano, budeme se spolu modlit pastore, přivedla pasáž Zimmermana. Protože to, co řekl pastor předtím, znělo naprosto přesně, můžeš s tím nesouhlasit, můžeš o tom polemizovat, a to je tak všechno, co pro to můžeš udělat. A protože to je věc, kterou já znám od dětství a považuji za nejchytřej z pospolu... dobře položených myšlenek v české literatuře, tak jsem řekl, jo, já nemám žádný možný argument proti to, té pravdě, kterou jsi mi tady dal a žádný důvod, proč tu pravdu nepřijmout. Jo. A takovýhle písmo říká, tak to je. Pokud nebudeš poznávat Boha, tedy nebudeš zbožný, Zjednodušeně řečeno, a zůstaneš bezbožný, protože pokud ho neznáš, tak nemůžeš o sobě tvrdit, že jdu za Bohem. Jo? Tak, tak, takže pokud zůstaneš v tomto stavu, tak nemůžeš očekávat ani milost, ani pokoj. A to je právě ten rozdíl mezi tím, že my můžeme. My máme tu možnost, ale my musíme růst v poznání. Jo? Další část. Všechno, co potřebuje nám darovala, když jsme poznali toho, který nás povolal. To znamená v momentě spasení. A já, jsou různé spasení. Já si ho pamatuju přesně, kde to bylo, jak to bylo. Někdo byl spasen na náměstí a bylo mu blbý tam nejít, když tam jdou tři kamarádi. Ale ten moment je i opravdu před Bohem, v božích očích opravdu hodnotný. A on říká, a v ten moment si, si se dostal do skupiny můžeme. Můžu. Mohu žádat. Mohu přijímat a všechno co jsem dostal nám darovala jeho moc není to moje znalost moje schopnost moje porozumění je to jenom moje touha ho znát a jeho přítomnost A v dalším verši to opakuje byla nám darována vzácná a velká zaslíbení Pokud se něco takhle tak opakuje tak je to dvojnásob důležité Říká byla nám darována zaslíbení a to je dár. Proč? Protože ta zaslíbení a jejich přijetí je kritické pro naše životy. Jo, protože oni tam jsou, je, já jsem to tady už několikrát předváděl, když tam stojí vedle nás, tady teď stojí vedle mě a, a říká, tak, a, tak co bude? Jo, půjdeš po té cestě, kterou můžeš, budeš volat správným směrem nebo si to budeš dělat po své. To ano, a amen. A my máme tu možnost v každé situaci být Božími dětmi, v každé situaci volat Hospodinu, v každé slyšet a být vedení. Proč jsou ty ty, ty, ty zaslíbení a jejich správné přijetí kritické? Protože skrze ty zaslíbení jsme přijali účast na Boží povaze a unikli zkáze. To znamená, pokud nebudeme vědět, co jsem přijal, pokud v tom nebudu plnohodnotně chodit, tak ne, neunikám té zkáze. Jsem jí obejmut a já můžu být vyňatý, já můžu být čistý, ale všechno kolem mě se řídí do zahoby, protože jsem nevystoupil. To, bylo, to musí být moje vystoupení ven z toho vlaku, který jede. Skrze jeho slovo a skrze přijetí toho slova vírou, to znamená, já jsem ochoten mu věřit, důvěřovat a jednat na základě jeho slova, Přijímáme ta zaslíbení. A jakmile se oddalujeme od té zkázy, o které se tady mluví. A ten poslední část toho posledního verše říká: Zkáze, do ní se svět ve své žádostivosti řídí. A tady je zjednodušeně popsán celý stav současného světa. Jedním slovem, já už jsem to říkal, se dá označit jako bezbožnost. Pokud nebudou, nebudeme, nebude Ježíš Bůh ten stvořitel na prvním místě našeho, našich ži, hodnotových žebříčků, toho, po čem toužíme, po čem, co chceme, jak se zatím ženeme, pokud jeho slovo a on sám nebudou na prvním místě, pak se objeví nějaká žádostivost, která přinese nějakou zkázu. A nemusí to být zkáza smrt. Nemusí to být zkáza a zatracení. Může to být zkáza manželství, protože manžel byl pořád v práci a máma se doma blundila. Protože on tam nebyl. Protože to byla jenom ta žádostivost. Já musím vydělat víc. Já... Jo, to je ta žádostivost, o které se tady mluví. A ona se vždycky přikrade, pokud my nebudeme napojeni na pána. Haleluja. Studijní materiál. Sela, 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 sela. Ta hodnota žádostivosti se dá popsat i jinak. První list Janův, druhá kapitola, verše 15 až 17. První list Janův, druhá kapitola, 15 až 17. A tady zase Apoštol Jan, ten, kterého Ježíš miloval, to znamená, věděl, o čem mluví. Říká: Nemilujte svět ani to, co je v něm. Kdo má v lásce tento svět, nemá v sobě lásku k otci. Svět je samá touha těla, touha očí, namyšlenost života. Nic z toho není z otce, vše je to ze světa. Svět pomíjí, tak jako jeho touhy, ale kdo plní Boží vůli, trvá na věky. Jeden z podstatných, jedno z podstatných poznání pro toho druhého Petra je, že všechno, co jsme dostali, když jsme poznali Krista, jsme dostali pro účel, který Bůh na našem životě vidí. Jo, ne proto, abych já měl lepší barák než tamten, nebo aby v kanceláři vypadal líp, protože máme Stísako. Ne, my jsme to dostali, protože Bůh má záměr. To, že jsme byli vyvoleni, povoláni ke spasení, znamená, že Bůh má záměr s našimi životy. A ono to vypadá jednoduše. Já jsem celý život vyrůstal v církvi, já jsem, rodiče tam chodí, já jsem ve 12 řekla, ano, amen, a, a jsem spasená, a jsem pokřtěná. Ale i každý z těchto lidí musí si uvědomit, že má roli od Hospodina. A ta role je v tomhletom světě, ale není z tohoto světa. A jediné místo, kde budeme mít milost, pokoj, spravedlnost a radost, je v jeho vůli. V tom místě, které on pro nás připravil. Jo, protože když si čtete některé pasáže z písma, kdy se píše, on píše o má a klidně zůstaňte otroci. A jako otroci to dělejte správně před Bohem. A třeba se, se, se srdce toho vašeho pána pohne a přestanete být do troci. A třeba taky ne. To není podstatné. Podstatné je, kde udržíš svoje srdce. Kde udržíš sám sebe ve vztahu s Bohem a otevřenosti občanství jeho království. Přijetí toho pokoje, přijetí té radosti, přijetí té spravedlnosti. A v této souvislosti nelze opominout, že v posledních pár kázání nás vždycky z určitého směru vede k tomu, že musíme znát jeho vůli. Proč? Protože jsme v konečném čase, protože nevíme, co se stane zítra, jestli má smysl jet tam daleko nebo nemá smysl jet tam daleko. Všechny tyhle ty věci vypadají jako normální rozhodnutí a přece tady dělám biznis, tak ne, už ne. My jsme jeho vyvolený lid v posledním čase, my každý máme svůj účel a pokud chceme v pokoji oslavit Boha, tak jsme měli jít jeho cestou. A On nás potom dokáže v jakékoliv kalamitě provést, protože on je svrchovaný panovník svého království a stará se o občany svého království. Já jsem se pána ptal, proč to mám zase říkat, teď už to všechno slyšeli. A on říká, slyšeli, ale nedělaj. Takže proto to říkám znova, neberou to slovo vážně. My ho slyšíme a nestudujeme ho takhle tak. Nestudujeme každý verš čtyřikrát a co mi říká tahle část a co mi říká tamhle ta část. A k tomu má sloužit, jo, proto máme kázací schromáždění jednou týdně. Protože veřejně máš sedm dalších dnů, kdyby to měl strávit, sežvíkat, spolikat, zeptat se a na skupině to přednést a tohleto jsem si to odnesl já, odnášíte si to taky? A pak zjistíte, že, že, nás tam bylo sedm a každý si odnesl něco jiného a na tu skupinu přinesl něco jiného a všichni odcházíme po požehnaní. O tom je život s Kristem v jeho těle. Že, že, znám svoje místo, vím, že tohleto místo, tenhle ten stojánek, tenhle ten pulpit, je místo, odkud jsem pravidelně živen. Protože to je moje církev a já jsem odsud živen. Jestliže tady dostávám pravidelnou stravu, to neznamená, že si nemůžu někam zajít na dobrý, dobrou večeři do restaurace. Ale snídaně, oběd, večeře, snídaně, oběd, večeře, snídaně, oběd, večeře, zbytek týdne mám doma. Amen. Sela. Teďka bych mohl pokračovat Římanu 12. A poznajte Boží vůli. Já jsem říkal, to bude až nakonec, tak tam teďka nepůjdu. A, ale půjdeme do, řekněme, trošku bolestivější části téhož. No, protože já nevím, jak vím, mně se to stává, kdy se povzbudím tímhle veršem, všechno jsem dostal, pak se podívám doprava a tam je seznam věcí, které si myslím, že ještě nemám. Nebo teď v tomto momentě nevidím, kde jsou. No? A co s tím? A jedna z věcí je, pojďme si to přečíst, list Jakubův, čtvrtá kapitola, verše 1 3. List Jakubův, čtvrtá kapitola, verše 1 až 3. Odkud pocházejí boje a sváry mezi vámi, milí církevníci? On zase nepíše světu, zase mluví k bratřím. Odkud pocházejí boje a sváry mezi vámi? Nepůsobí je snad vaše choutky, které se ve vás perou? Dychtíte, ale nemáte. Vraždíte a závidíte. Ale nemůžete dosáhnout. Bojujete a válčíte, ale nemáte, protože neprosíte. A nebo prosíte, ale nedostáváte. Protože prosíte zlé, abyste uspokojili své vlastní choutky. A zase několik základních bodů z těchto tří základních veršů. Boje a sváry na venek, znamenají, že já mám nepokoj uvnitř. Já mám choutky, se perou ve mně. To není ten bratr, který mi to udělal. To je ve mně něco, na co ten bratr jenom brnkne. Protože ve mně už ten svár, už ten boj je. Ale my jsme dostali pokoj. A zdrojem vnitřního pokoje je jenom pán. Ten verš znáte, já ho tady znovu přečtu, přečtu ho postupně ze dvou a půl překladů, protože ten třetí překlad musím udělat ten i anglicky. Je to Izajáš 26.3. A on v 21. se říká, člověka s pevným postojem chráníš dokonalým pokojem. Což je krásné, vzletné, dokonce se to rýmuje, ale není to, co, co se, o čem se tady mluví. Vždyť spolehá se na tebe. V studijní překlad má dobře a říká, mysl upevněnou v tobě budeš střežit dokonalým pokojem. Selá, Mysl upevněnou v tobě budeš střežit dokonalým pokojem, protože tobě důvěřuje. Pokud je tvá mysl pevně upevněná v něm, co je to v něm? V jeho slově, v poznání těch zaslíbení, v poznání té smlouvy, která ti patří, v poznání, kdo to, co to vlastně jsem, když jsem to Boží dítě. Když tohle to bude upevněno v tvé mysli, to znamená, když přijde jakýkoliv podnět pro jakoukoliv myšlenku, tohle tě napadne jako první, tak budeš chodit v pokoji. To znamená, tvůj vnitřní boj, ta sestra je hadava, nechoďte k ní. Ona není hadava, ona potřebuje pomoc ale sama si musí uvědomit, on si musí uvědomit, abych neukazoval nějakou sestru, aby on ukázal na mě. Ne, neukazuj na nikoho, nikdy jsem na nikoho neukázal, ani jsem to neměl. Ale podstata je, že ty naše vnitřní boje znamenají, že jsem nepoužitelný. A zároveň budu na sobě mít citlivá místečka, která, když se otřou o cokoliv, postruji moc na hlas. hloupé místečko, ale znamená, že ty odejdeš bez slova, které bylo řečeno. Sela. A ten Amplified překlad říká, budeš chránit a udržovat v perfektním a stálém pokoji toho jehož mysl, to je její záměry a její charakter, je upřená na tebe. Pokud naše mysl bude upřená na Boha, máme právo žádat o pokoj. Pokud naše mysl není dostatečně upřená na Pána, nedivme se, že máme nepokoj. Jestliže máme nepokoj, vzniknou choutky, které se mezi sebou budou rvat. A pořád jsem to já, ten jedinec. Ne ta církev, ne ta skupina, ne ta manželka. Jsem to pořád já, který má v sobě zdroj nepokoje, zdroj boje a připravenost nikomu fláknout. Severomoravský předklad. Vnitřní pokoj nemůže vycházet z ničeho jiného než z boží milosti a přijetí autority Ježíše Krista. To se musí projevit v tom, že naše mysl, to, o čem a jak přemýšlíme, je plně upevněné v Kristu, v Božím slově a v souladu s Božím slovem. Séla. Naše mysl, tedy to, o čem a jak přemýšlíme, je plně upevněné v Kristu, v Božím slově a v souladu s Božím slovem. Potom jsou tam dva verše, které jsou děsivé a jsou dvě varianty téhož. Jsem mimo a proto zůstávám mimo. A buď nemám, nemůžu dosáhnout, protože neprosím, protože nevím, že jsem boží dítě v téhle té oblasti, nebo že se boží království funguje takto, že existuje takovéhle zaslíbení, na které můžu stát a které mohu Bohu předkládat. Že ne, není, nemám víru v to slovo, protože neznám ani to slovo. A proto se nemodlím. Nežádám pána, pane, Dej, abych dneska ten den přežil v práci. A nebo pane Dej, já zažil ve svém životě dramatickou změnu. V momentě, kdy moje kariéra manažera nadnárodního se den na skončila, protože firma řekla, že už mě nechce, nepotřebuje. Jo, a udělali to přesně takhle: tak, Řekli prostě, jo, to na téhle té pozici se, te, se ty kádry musí rotovat a proto dorotuješ, tečka. Jo, a, a někdo, kdo x let, 20 kolik, 7, budoval kariéru tím, že já budu pracovat, jak to umím, později já budu pracovat jako pánu a on to někdo uvidí a tu kariéru posune a tak se mi to dělo celý život. Najednou to řezem skončilo. A já jsem udělal dvě věci. Šel jsem za pastorem, řekl pane pastore, modli se, protože já nemám jiný zdroj příjmů než, než tohle za tu a nemám sociální struktury, kam bych fungoval, jak bych fungoval. A druhou věc, kterou jsem udělal a udělal jsem mi od té doby, ji dělám každý den, je, že, že ráno první věc, kterou dělám, je modlitba. A přiznám se, že vědomě modlitba jenom v jazycích. Já do toho nechci plést svoje strachy, já do toho nechci plést svoje představy. To, a ono se to mění. Jo, já prostě, když se modlím, tak mi prostě Bůh ukáže, ukáže mi věci, které se mají, na které nemám zapomenout v práci v ten den. Ale když ta rutina je a já mu dávám to první místo, tak mám šanci ten den a den a den, a den přežít. A nikdy to je přesně o tom, jak přežít ten další den, jak přežít ten další den. A písmo říká, že když se modlíte v duchu, modlíte v jazycích, tak posilujete sami sebe. A já mám dost síly, abych ten den přežil. Ať se stane, co se stane. A ano, ne vždy zůstávám v pokoji božího dítěte, někdy zůstávám ve vsteku tatínka, ale od slávy k slávě zlepšuje se to. Varianta dvě je snad ještě horší. Prosíte, ale nedostáváte, protože prosíte zlé. Nesprávně. V jiných překladech. Pokud nemáme svou mysl a emoce pod kontrolou, tak i naše modlitby budou marné. Proč? Protože jeden z veršů písma, který je tam ano na věky, říká, modlitba víry zmůže nohe. Pokud je to modlitba strachu, modlitba zděšení, modlitba nedostatku, modlitba chudoby, tak nezmůže nic. A zase, my máme privilegium modlit se k Bohu, protože on nás slyší, ale my musíme vědět, co děláme, jak děláme, když to děláme. nám to zase, povídáš. Protože já sám pro sebe vím, že musím každý den brát Boha vážně a musím každý den ta rozhodnutí dělat s ním a pro něj. A když udělám pro něj, on mi dá žádosti srdce tvého. On mi dá všechny věci, které potřebuji. Ale já musím být připraven neudělat to, co jsem si přece vzal, pokud on řekne nedělej to. A on to možná někdy řekne rovnou a někdy jenom tak přijde ten pocit, ne, to není to, co mám udělat. Tak, toliko úvod. A teď už to snad no, to nebude rychlý, ale já to zkusím. Rychle. Já jsem se ptal, jak tedy žádat správně. Celá moje připrava, co mám teda těm říkat těm lidem v neděli, jak žádat správně. A jsou dvě pasáže z písma, já budu číst z Lukášova evangelia, ona je i v Markově evangeliu. Já si některé věci z Markova evangelia při vysvětlování půjčím, ale protože Lukášovo evangelium skončí líp, tak budeme číst Lukášovo evangelium. Je to Lukášovo evangelium, verše kapitola 18, verše 35 až 43. Tady se nedozvíte, že to je slepec Bartimeus, v Markovi se dovíte, že to je slepec Bartimeus, ale je to příběh o Bartimeovi. O slepci z Jericha. Pojďme si to rychle přečíst, rychle proběhnout a Je to rada. Lukášovo Evangelium 18, verš 35. Když přicházel k Jerichu, jeden slepec tam seděl u cesty a žebral. Uslyšel procházející zástup a ptal se, co se to děje když mu pověděli, že tudy jde Ježíš Nazarecký, začal křičet, Ježíši, synu Davidův, smiluj se nade mnou. Ti, kdo šli před Ježíšem, ho napomínali, ať mlčí, ale on stále křičel, čím dál víc. Synu Davidův, smiluj se nade mnou. Ježíš se zastavil a nechal ho k sobě přivést. Když přistoupil, Ježíš se ho zeptal, co mám pro tebe udělat? Pane, ať vidím, zvolal. Prohlédni, řekl mu Ježíš, tvá víra tě uzdravila a on hned prohlédl. Potom šel za ním, oslavoval Boha a všechen list, který to viděl, vzdal chválu Bohu. Tak, zase studijní rozbor. Tak a zkusím být rychlejší. Slepec sedí u cesty. Dělá to nejlepší, co umí. Má na to blade, má na to papír, má na to plášť v té době. A může žebrat. Dělá to nejlepší, co může ve své bohosti, ve svém problému, ve, své, ve svém stavu. My víme, že se jmenoval Bartimeus, protože v Markově Evangelium nám to říkal, dokonce je syn někoho, to jsem si nezapamatoval. Takže on dělal, co uměl. Tam sedí u cesty, na cestě u Jericha a do města přichází Ježíš. Přichází evangelizace, přichází něco a slovo o tom, kdo je Ježíš, se dostalo k Bartimovi. A on musel dostat správnou informaci, protože to v následném verši vidíme, že ho oslovil správně. Protože se obrazil celky Kristu jako k Mesiáši. A co se stalo to s milým Bartimem? V momentě, kdy mu došlo, s kým mluví, kdo je ten, kdo tam tudy prochází, tak začal volat. Klepejte, bude vám otevřeno, a tak dále, žádejte, dostanete. On začal volat. Za třetí. Respektive, jakmile to pochopil, nebo jakmile uvěřil tomu, kdo před ním prochází a jaké zaslíbení v sobě přináší. Jo, protože to zaslíbení, které nám přináší Kristus, může být v každý moment jiné. Tady teďka stojíme, je možná nějaké se probudí ve vašich srdcích a při jiné příležitosti jiné. A my, když nám dojde, co nám teďka Bůh říká, tak okamžitou reakcí má být volat hospodinu. Pane, tohle chci. Pane, já tohle to chci. A křičel tak dlouho, dokud se Ježíš nezastavil. Ale mezi dobí vznikla opozice. Když půjdeš za Kristem, opravdově vždycky vznikne opozice. A vždycky musíš očekávat, že ji budeš muset překonat. A když ji překonáš, vstoupíš do možnosti získat. Potom v Markovi 10 je to dopsáno, tady to není, že když mu řekli, volá tě, běž k němu, on odhodil ten plášť. On se zbavil svého razítka na to, že může žebrat. Protože ten plášť mu dával to právo. Jo? On odhodil všechno, co bylo za ním. Říkal, teď vím, teď já vím, proč tam jdu, vím, za kým jdu, vím, o co jdu žádat a nepochybuju o tom protože už to, to, už nebudu potřebovat, protože to stanu to, proč tam jdu. A pak je překvapivá pasáž, podle níž se jmenuje celé dnešní kázání, Když se Ježíš na něj podívá a říká, co mám pro tebe udělat. Já nemůžu použít naše severomoravské, to by němej neřek, protože by vám musel říct, jak je zbytek toho, té průpovídky a to se nedělá. Proč se tady Ježíš ptá? Vlatíme se tomu za vteřinku. Ale Bartimeus věděl a byl tam s postojem, o který se tady jedná. Protože ta otázka zní nesmyslně, kde přece slepej to vidíš, ne? Ne. A teď nebudu předbíhat. Ta otázka má přesný smysl a Ježíš se jí přesně ptá. A když tady stojíte na modlitbu, tak se pastor ptá naprosto stejně. A Bartimeus odpovídá. On ví, proč tam je a odpoví. Panáď vidím. To je, pro jsem si přišel. A Ježíš mu odpovídá, prohlédni tvá víra tě uzdravila. Už nám dává trošičku hint, co tam Ježíš hledal v té otázce. Proto ta otázka může opravdu vypadat jako hate speech. Jo, prostě, jak si vůbec může dovolit tomu slepci říkat, co bys po mně chtěl, když to přece je viditelný, ne? Jak ten kazatel mohl říct, že chudák slepec? Ne. On chce, ten, ten dotaz směřuje k tomu, jaká víra tady přichází. Na co máš víru? Ty přicházející ke mně. Co pro tebe mám udělat? Takže mu odpověděl, prohlédni, jsi uzdravený a on hned prohlédl a šel za Kristem. Nevracel se pro plášt, ani pro nic jiného. Šel za Kristem a když tohle lidi viděli, tak oslavovali pána. Haleluja. A teď, what's in it for me, jak říkají američaní. Tak dobře, no, teď jsem to slyšel. Co s tím mám já? Musíme poznat Ježíše. Vědět, kdo je, kdo je on pro nás a kdo my jsme v něm a pro něj. Jaké možnosti máme? Je děsivý rozdíl mezi tím, že musím a vím, že můžu. Protože když vím, že můžu, tak půjdu s radostí půjdu s tím postojem dítěte, táto, já si jdu pro to, co si slíbil. A to dítě neuvažuje, jestli to dostane nebo nedostane. To si jde za tátou pro to, co mu slíbím. Za druhé, je v každé takové situaci, kdy někde sedíš u svojí cesty a přichází Ježíš, nebo si večer klekneš, pane, já jsem teďka přišel z té cesty, a tady teď nevím. Musíš volat ono se to samo nestane. Musíš volat. A nesmíš se nechat odradit protivenstvím. Prostě budou ti říkat, to je blbost, takhle tak to nejde. To nemůžeš tady jenom tak sedět a čekat. Všechno mou. A potom musíme být připraveni správně odpovědět na tu otázku, co pak mám pro tebe udělat. Protože to správné žádání a nežádání je v té odpovědi na tuhle tu otázku. Protože v každé z těch situací, i teď tady, tady Ježíš je a ptá se každého z vás, i mě, co dnes mám pro tebe udělat. A Ježíš se ptal zcela přesně, protože zjišťoval ne to, co chceš, co by se ti líbilo, a má to být modrou barvu nebo žlutou barvu, ale čemu jsi v tomto okamžiku připraven věřit? Přicházíš sem s jakou mírou víry. No a když posloucháte ty slavné služby a uzdravení o tomhle tom příběhu. Mě tohle, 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 tohle. Ty čtyři si vydržím, ale tohle, kdyby Bůh uzdravil. Co tak jak, tak buď uzdravuje a uzdraví všechno, anebo, ne, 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 to já vydržím. Nevydržíme nic bez Krista nevydržíme nic. A on říká, tak co? Čemu jsi ochoten věřit? Co mi dneska předložíš ve své žádosti, ve víře, že já to budu moci udělat? Pokud přijde odpověď víry, teprve potom může Ježíš začít jednat. Když nepřijde, nemůže. A musí to být odpověď víry, ne strachu, deprese, chudoby. Musí to být odpověď víry. Já jsem viděl tohle zastvíbení, poznal jsem, že, že patří mně, přicházím k tobě, žádám tě o jeho naplnění a věřím, že ty jsi schopen udělat mnohonásobně víc, než jsem já dělal. A teď už jenom čekám, až se to stane. A jakmile s tímhle postojem odpovíme na otázku, co mám pro tebe udělat, tak Bůh začne jednat. A my to dostaneme. A někdy dostaneme a říkat, ale já to není úplně přesně to, co jsem chtěl, ale tady to mi sedí líp. Protože on to opravdu ví. Aleluja, závěrem. Začali jsme v tom druhém listu, kde jsou ty dva verše všechno, co potřebujeme, jsme dostali v Kristu a všechno ve světě se řídí do záhuby. A my, když se nebudeme držet Krista, tak se objeví nějaká žádostivost, která nás stáhne do nějaké formy zkázy, do nějaké formy záhuby. A začali jsme na začátku ujištěním z první kapitoly první kapitoly Koloským, verše 13 a 14. Ne předtím, ne na to je blbá, blbý, blbá věta. Předtím ten, je, je pár veršů, kde Apoštol Pavel říká verše 9 až 12. Ode dne, kdy jsme u vás uslyšeli, proto nepřestáváme v modlitbách prosit, abyste byli ve vším moudrosti a duchovním porozumění naplněni poznáním jeho vůle, abyste svým životem vždy dělali pánu čest a radost, abyste stále nesli ovoce dobrých skutků a rostli v poznání Boha, byli všemožně posilováni mocí jeho slávy, abyste mohli všechno trpělivě překonat, abyste v radosti děkovali Otci, který vám umožnil podíl na dědictví svatých ve světle. Tady ten verš 11 byl všemožně posilování mocí jeho slávy. Když si to přečtete a zjistíte, že teleta pasáž vyrůstá z předchozího rostly v poznání Boha, tak by nám mělo dojít, že to posilování mocí je přímo uměrné našemu poznání. A když chceme vidět jeho moc, ať jedná, tak musíme se přiblížit k němu, aby jsme my tu moc viděli a mohli jsme ji přivítat. Ježíš říká, já nedělám nic, než co vidím moc se dělat. Když se tam nechoucháme, tak neuvidíme. A ta moc nás vede k trpělivosti, vytrvalosti a k vděčnosti Bo jinými slovy, abyste mohli všechno trpělivě překonat, abyste s radostí děkovali otci, který vám umožnil podnětit svůj ve světle zase to všechno vychází z toho poznání. Jeho vůle, jeho slova a co to informí, co to znamená pro mě dnes. Na tady, tady zpívám tu píseň po každé skoro, my jsme dneska křesťané, nám už nestane, křesťanství je jednorázový akt následovaný věčnou cestou. Hallelujah. To, že mám hledat poznání, neznamená, že mám být věčným studentem. Ale to, že jakékoliv moje chování, rozhodování, jakoukoliv činnost nebo akci, musím vědomně založit na faktu svého nebeského občanství. Na přijatém poznání Božího slova a na víře v toto poznané slovo. Víře, která v každé situaci základem mé otázky, odpovědi na otázku, co mám pro tebe udělat. A doma si přeštěte Římanům 12.2. Amen. Haleluja. Sláva tobě, můj pane. Já ti děkuji za to, že ty tady teď jsi, a ptáš se, co mám pro tebe udělat, pane? Udělej, ať nám to dojde. Udělej teď, pane, ať každý z nás přijmeme poznání toho, kdo si pro nás a jak dalece jsme milovaní jako tvé děti, jak, jak, jak mocně jsme odděleni, že jsme byli převedeni z temnoty do tvého království, do tvého světla, že máme dědictví ve světle, které je neukradnutelné, nepomítelné a patří nám. Pane, já tě uctívám, chválím a děkuji ti za dílo, které ty děláš a i dále budeš dělat, pane. Pane, prosím, pomoz nám růst v poznání. Pane, já se modlím stejně, jako se apoštol Pavel modlil za, za Koloské, abychom ve vším moudrosti a v duchovním porozumění byli naplněni poznáním Tvé vůle. Poznáním Tebe, poznáním té cesty, po které každého z nás si poslal, abychom šli. Pane, Ty máš účel pro každého z nás a ten účel je tebou milovaný, tebou vnuknutý, tebou potvrzovaný a tebou zabezpečený. Pane, já ti děkuji za to, že my nebude mít nedostatku, když půjdeme s tebou po tvých stezkách. Pane, otevři naše oči, abychom viděli, kde to míme, kde jsme se rozhodli, že tahle ta věc je pro nás důležitější, než být na správném místě s tebou. Protože když jsi řekl, ty věci jsou pomíjivé. Pokud nebude já na prvním místě, ty věci jsou pomíjivé. Pane, jak to je, pozvedám každého z nás, pane, otevři naše oči a dej nám schopnost zbavit se pomíjivých věcí. A to neznamená, že už nikdy nebudeme mít, to znamená, že až budeme připraveni je správně přijmout, tak nám budou navráceny, protože ty dáváš každou žádost našich srdcí ve svém království a ve své milosti. Pane ve jménu Ježíše Krista, amen.